Takže dneska budeme hrát Noob versus Pro Lucky Block Race a jsem tady společně s Datem, tak co, jak se těšíš? Čau ty lidi, no těším se, nevím, mám z toho takové smíšené pocity, uvidíme. OK, takže jdeme takhle postupně, vždycky nejprve vytěším já a potom ty, takže já jdu na to a to, doufám, že nedostanu něco špatného. OK, dostal jsem nějaké králíčky, ale bohužel všichni spadli dolů, tak co, jsi na řadě. Já jdu na to, Dix, ty, tak připravte se. Ty vole, mám enchant golden apple. Hustý. Co to je? Jo, počkat, tady mám hromadu brambor. To je pro mě. Jo, něco spadlo i na tvoji stranu. A mám tady zhnilé, no tak jako to není úplně nejlepší. Tak jo, co teďka máš ty? Tak já to jdu toho dělat, počkej. Tak. Hero Villager. On má nějaké trady? Oho, on má insane trady, ale bohužel nemáš diamanty, takže ti to bude asi docela k ničemu. Ty vogo, ale to jsou dobrý enchanty. Jako jsou, tak. Jo, to je hodně dobré. To jo, já mám jenom jídlo zase jsem dostal steaky a... Okay. Jo. Yeah. Oh, ty máš diamantový meč, let's go. Co, budu mít něco. Pěkně. Tak to nebyl moc dobrý lucky block. To nebyl vůbec dobrý lucky block. Každopádně, ten tvůj tady zůstal, dívej, že se to neodpalilo, to je dobře. No, dám si pod něho něco, aby... Jo. Ty jo, ten villager furt chodí za tebou. Oh, co to je? Wow, nějaké enchanting. Je to dobré? Punch and mending flame. Pojď. Ale nemáš kovadlinu. Ježíš, květinky. No to asi nebudu úplně potřebovat, to zahazím do voidu. Tak jo, můžeš jít na to. OK, no. Horse armory. Asi předpokládám, že tady nepotřebuješ úplně koně dneska, ale tak... Nebudu můžeš... tady jezdit, no. dřevěné věci. Tak aspoň máš nějaké zbraně, víš, a ještě nic nemám. No jakože mám teďka crossbow, ale nemám tak trošku šípy do toho. No, nevadí. Jo, ty jsi to. Ty vago, co to je? To je jako hodně prasat. Jakože extrémně hodně prasat. Takže tady vesničan nahoře. To je asi takové trošku zbytečné, no. Mám konečně první meč, Lucky Sword, nice, hodně pěkně. Ten bude ještě dobrý. Yes. Zkusím otevřít. A music disk. Počkat, pustíme si něco rovnou? Jo, můžeš si pustit písničku nějakou, let's go. Tak jo. Ne, mi to spadlo do vojdu. Mám tady spoustu restaurových věcí, to můžu tady postavit nějaké extrémní pasti, ale to asi úplně dělat nebudu, takže to asi vyházím všechno takhle pryč. Tak jo, jsi na řadě. Jdu na to další. Co to? Mám tady nějaké negativní poušny na tebe. No, tak to se ti hodí docela. Let's go. OK. Máme tady nějaké koně. Tak to je asi docela, no, i když je to docela fajn. Jo, počkat, ty máš aspoň ty horse armory, tak jsi tady mohl ochočit koníka. A nemám jablíčko. To je škoda. No počkat, ale tenhle jsem zelený, on jde rovnou ochočit. Jo. Fakt? Jo, tady tenhle jsem zombie koník. Děčko, no. Dívej. Kaš? No, jenom nejde. Ne, nejde. Nevadí. Tak nevadí. Tak. Motor, utíkám. Ty máš toho creepera, co jde rovnou za tebou. To se dovojdu. Dobrý, pěkně. Máme naštěstí na silný meč. Jo, zvládl si to. Tak jo, já tady skáču, teďka už tady máme trošku parkouru do toho, tak se tady bude padat. OK, mám nějaké enderpearly a blbosti, to se možná může hodit. Tak jo, jsi na řadě. Yes. Co to? WTF? Ono to umí lítat. OK, ne, on jde po mě taky. OK, musíme tady... ho zabít. Jako musíme, no. Rychle. Ne, já tady uhořím, jo. On tady špilíte. Uhořil jsem trošku. Ti bude hodit ta tvoje kuš, ale ty nemáš šípy. Nemám šípy, bohužel. Ale tak, nevadí, ne. Se to zvládnem. Co to je, to nejde zabít. on má docela dost životu asi, očividně. Tak, dobrý, nebo už umřel? Jo, už umřel, ale bohužel ještě uhořím, ne. Au. No nic, běžím rychle zpátky. Ty jsi spadl úplně zase dolů. Mě zhodil můj kůň. OK, tak to musíš zase znova doběhnout, tyjo. Jo, už běžím za tebou. Yes. Tak jo. Jo, tady máš ještě toho koně pořád. To je ten tvůj? Jo. A on je ochočený? Nevím, asi ne. tak jo. Yes, no zase úplné blbosti. Tady asi nějaké ukradnu. Ty to chceš, ty bloky? Já ti klidně tady hodím nějaké bloky. Stavět. Tak, tady máš tohle. Dobrý. Já si radši tady postavím, kdyby náhodou zase byl nějaký hrom. Můžeme do endu. Je? Yeah? Cake? Teď si tady dám asi rychně, potom hlad. No, dobře. Hezky. OK, máš tady studnu a dostal si ten coin? Ty zase spadl.
Ale, cítil, že jsem radši, ale někde v inventáři bys měl mít ten coin a ten, když hodíš přímo do té jo. studny, tak ti něco padne. To je taková kouzelná studna. Mám tady coin, takže jdeme otestovat, co to udělá. Počkat, přesně proto jsem si za ty tvé bloky. Jo, dobrý nápad, aby ses tady dostal. Tak uvidíme. A ne, pryč. To jsou ty jednička. Zabilo tě to? Jo. OK, jo, takže musím být zase zpátky. No nebylo vůbec dobré, no. Tam to předtím bylo lepší, to co jsem měl já. I když to bylo ve finále jenom jídlo, no, ale tak jídlo se taky hodí, že jo. Tak, tady nějaké bloky. Tak, ukáž. Ne, zase to stejné, já mám furt dokola nějak na ty pouště nějaké blbosti. Dobře, tak já jdu na to. Jo. Tyčka? Tyčka? Je na ní něco speciálního, nebo jenom tyčka? Prostě tyčka. Aha. OK. Mám tady nějaké lucky pouště, které přidávají luck 100. OK. Jo, tady koníka svého. OK, a to mi dá spoustu zajímavých věcí, to jo, teďka mám na sobě úplně milion pozitivních poušnů, jo, já mám na sobě ještě mnohem víc. OK, ty týčka, ale naštěstí nejsou zapálené, takže to je dobrý. To by tak. Bylo dobré. A mám zombie hlavu, tak to si můžu nasadit takhle a jo. Je úplně strašidelný teďka. Co tam máš? Oh, ender dračí vajíčko, takže už nemusím jít ani do toho endu, let's go. Jo, ne, já zase jenom tady spoustu kravin, to jo, musím to rychle takhle vyházet, nice. A taky tady, počkat, ještě rychle něco vyházím, tady, jestli. Já tady mám ještě nějaké redstoneové věci, tak jo, a máš další lucky bloky, co tam je napsáno? Nic, prázdná cedulka, tak já jdu rovnou otevřít. Jo, pojď na to, jo, měl si králička, ale bohužel ti všichni spadli do vojdu, tak jo. Tak jo. Moc. Ne. Mě to odpálilo tež, cože? Co to bylo? Ty lucky bloky mě asi fakt nemají rádi. Asi ne, ale jako mě taky asi moc ne, protože jako nic extra jsem nezískal na to, že máme na konci bojovat spolu proti sobě a začínám nic. Takže, no, je to takové divné. Nějak dopadne ještě. Já mám zatím jeden meč a nějaké jablíčka, ale to je tak všechno možná. No. Můžu ti dát dragonek, abys mě nechal. Oh, Hero's Potion. Oh, tak ty jsi dostal úplně Insane Potion. Dobré. Jo, ono to má na sobě samé jakoby pozitivní efekty. Na docela tak dlouho. Tam velký blok. Mhm. Co to? Ne, já to nemá rádo, prostě já jsem za dobrý, já jsem stihl naštěstí utéct. Mně fakt moc nejde ten parkour. Jako všiml jsem si, no. Teďka si úplně na začátku zase, že jo? No. Už tam běžím rychle. Jo, to bude čím dát horší, jak budeme na konci, jak to bude trvat. Jo, to je pravda, Když tam doběhneš, to ti bude trvat pěkně dlouho. Tak třikrát spadnu, když tam doběhnu. Jo. Ne, já nechci uhořet. Oh, plus rýčka. Já jsem si tě spletl s tím zombíkem a hitoval jsem do toho. Já jsem si říkal. Tak máš tu hlavu. Co to? Well, that is your problem. Ne. Nebo jo? A nic se nestalo, podle mě. Podle mě je to v klidu. Jo, asi... Říkáš, tady je můj problém. No jako je, máš tam bedrock jenom a nic jiného, takže... Počkat. Takže uvidíme. Zase jídlo. Ty zase máš takové... Jídlo. Jo. Dostal jsem zhnilé brambory. Jo, tak aspoň něco. Tady máš zpátky. Ukaž, co jsi dostal. Oh, emerald block. No... Já nemám čím vykopat. Nemám no a je to dost zbytečné. No, já se to... Ježíš, já jsem to těžce neskočil třeba teďka. No, nevadí, už běžím zpátky rychle. Takže tak to, my tu máme samé koně tady cestou, máme tady toho vestičara, ty prasata. No. Mám tady úplně milion mobů, tak parkour. Tak kdybych to teďka nezvládl, tak jsem celkem noob, ale tak myslím si, že to zvládnu. Tak, tady přesto zničené, tak je to takové těžší, já tady se můžu dostavět. Takhle, no a dám si tady cestu, super. A už mám lucky block. A co tady mám? Mám tady jenom jablka, mám tady nějakého lososa a to je víceméně všechno. Tak pořád lepší než TNTčka. No to jo, no. Co tam máš? Úplně to samé. No. Tak to je celkem nic moc. Nevím, na co mám ty dveře u sebe vůbec. Proč jsem měl u sebe dveře? Kdybys třeba chtěl dýchat pod vodou. No asi jo. Tak. Takže jdeme na to, jdeme otevřít lucky block. Uuu, co to je? Mě to dalo do tvého lucky blocku. Fakt? Hustý. Počkej. Jo. Ne. Co teďka děje? Jsi uzavřený pod lucky bloku. Oh, ne! Ono to spadlo všechno, že jo? Nebo ty máš? Ty máš ty diamanty? Ano.
Takže? Yes. No, kolik jich je? Tady máš dík toho. To jo, toho je docela dost. Bylo to z tvého lucky bloku, tak je yes. To fair. Tak jdeme, jdeme dále. A co tady máme? Máme tady sponge. Ten je dost zbytečný, takže to vyházím. Ty to fakt nemá rád. Trošku se zpropadla, ono to zničilo i ten bedrock. Já jsem nevěděl, no. že to ničí ten bedrock, já myslím, že ten bedrock to vydrží. Ale očividně ne. Tam asi nějaký Zeus zničil. Asi jo. To je ta, už je tady ten můj hero villager. Jo jo, on tě nemá rád. Protože jsi za něho nic nekoupil. Ty si za něho můžeš něco koupit, když máš ty diamanty. Jo, to je pravda, no. Ale zase je to tvůj, víš co, takže nechci asi úplně. Bylo by to takový podvod docela. Pro jistotu, pro jistotu. Tak jo, tak, jdeme až tady. A co tu máme? Já mám ty horse armory, ty stejné, co si dostal ty, takže to asi vyházím. Nějaký hero sword. Jo, to je ten nejlepší, on má ty nejlepší enchanty, to máš hodně dobré, to máš velkou výhodu. Já mám lapis blok akorát tak, je dost zbytečný. Jo, rybář. Rybář. No jo, ne, zase ta basic čestka. No, každopádně to jídlo bych si vzal asi. Věřím, že tenhle ten mi pomůže vyhrát. Jo. Luk, lucky bow. Yes, ten mám taky. Akorát nemám k němu šípy, no. Mám i tu crossbow. Mám ten hero sword. Let's go, tak to bude zajímavý souboj. Bude vyrovnané. Bude dost vyrovnané. Jo. Lucky sword. Pěkně. Tak jo, teďka už můžeme vyplavat nahoru a tady nahoře by nás měly čekat docela jiné věci možná, uvidíme. Hustý. Tady jsou úplně jiné lucky bloky. O, růžové lucky bloky? Yes, růžové, takové to... valentýnské docela. Nějaké srdíčko. Jo, dosa se tohle, to nevypadá úplně nejlépe. Co? Tam máš nějaký dům? Ukáž, já se tam budu teď podívat. Nějaké hororové. To je nějaký hororový, to je nějaký hororový dům. Ne! Utíkám pryč. Oni mě chcou nahánět. Tak jste pomoct mi. Zabilo tě to? Já tam musím doběhnout, protože já jsem nečekal, že tam bude něco nebezpečného vůbec. Snažím se je tady zabít. Jo. Zabil jsem je. Pěkně, ale to je spawner podle mě. No oni vylítávají ven ti anděličci. Aha, that's not good. Ne. Víš kolik jich tady je? Jo, jich je tady strašně hodně. Ale nás nebudou chtít zabít. No, vypadá to, že budou. Ne! Jdeme na to. Tak, mám se to neskočil. Já tě radši postavím cestu. Ne, v klidu. Chtěl pomoct zabít. Jo, dobrý, už mu hoří kůň, takže podle mě za chvilku spadne do vojdu, doufám. Ne, Andělíček. Jo, dobrý. Let's go, díky za pomoc. Tak jo. Tak jdu na to. Tady tohle jsou zatím celkem unlucky, mi přijde. Ne! Tohle bude hodně špaté. No. Pomoc, to jsem levitaci. Fakt, šokolik jich je strašně hodně a to lítá na tom netopírovi, to chtěl zabít toho netopíra spíše. Protože takhle to bude docela složité. Ne! Já nechci levitation. Mám jenom půl srdce už. Ne, zabil jsem se na full damage. Jaj. Já tady mezi tím bojuju, takže... OK. Ne, mám taky plus srdíčka. Škoda, my nemáme žádný armor prostě. Tak jo. Jsme tady zpátky a můžeme jít vytěžit, co to sakra je. Proč tam tolik pecí? A v těch pecích nic není. A jo, oni tu jsou pořád ti šalkrové, že? No, furt tady jsou ti šalkrové, furt mě zabíjejí. OK, tak pojď se otevřít lucky block. Jdu na to. Yes, mám arbor. Tak to docela dobré. Musíme rychle nahoru. Ne. Po mě jde ta levitující koule. Jdeme rychle. Už jsem ti v patách. Yes. Tak jo, jsem nahoře. A tady máme lávové lucky blocky, hustý. To je. OK, tohle vypadá celkem insane, takže jdeme se podívat, co tady budeme mít. Ještě že to nestreklo na mě. No, tak jo, si na řadě. Pojď na to, tvůj první lávový. Ne, teda všechny zapadl. Ne. Dobrý. Já ještě teda hořím, ale musím se to tady nějak uhasit. Tady to voda. Jo, já vím, já se jenom chci tady uhasit všude. Ale mě tam neuhoř. Tak. Jo, dobrý. Tak ještě lucky block ti hořel, yes. Tak jdu na to. A mám netherite ingot, ale ten mi asi docela k ničemu. No nic. Na ty kalhoty možná. No na ty kalhoty. Jo. Tak jo, jdu otevřít lucky block a ne, tady tyhle jsou snad všechny unlucky. To snad není možné. OK. Pryč radši. A ne, nějaká. Dobrý. Netherite houba. Romantic fun. Co to je? Nevím, koukni ukaž, se. Ukaž.
S tím asi nic úplně dělat nejde, no. Každopádně můžeš si to asi vzít, jestli to chceš, nevím. To bude pro štěstí. Ne, ne! Já se tady reálně utopím prostě. Protože tady nemám šanci se odsud dostat, pokud nám diamantový krumpáč, což určitě nemám ani žádný jiný krumpáč, takže já prostě tak jsem odsouzený k tomu se tady utopit. Jo, můžeš to vykopat, ale asi ti to nepůjde. No, já se dříve utopím, podle mě. No. A, tak to ti asi nepomůžu. nevadí. To byla past. Jo, to byla těžká past. Zničilo to můj lucky block. Fakt? No. No, jo. Já se tady nemám jak počkat, já to jenom tady oběhnu. Tady. Jo, dobrý. Tak jo, můžeš teďka rozbít svůj lucky block a co to budeš mít? Zlatý jablíčko a nějaké redstone. Jo. Počkat, tak velik, ten se možná bude hodit, jak tě zase chytí do té pasy. To je pravda, další sponge a luk, tak jo, co máš ty? Jo, a ještě pod sebou máš růžový, si zapomněl. O, tak já ho rychle otevřu. Co jsi dostal, nějaký efekt? Jump boost. Yes. Tak jo, mám další, tady ten bow. A nějaké tady. Ty jsou mega husté na to, že to jsou kůže, ne? Já chodím teďka brutálně rychle, tyjo. No tak to budeš mít fakt výhodu v tom ringu. No budu, no, ale zároveň tady nespadnu. Tak jo. Tady? Maso? Maso. Já tady mám polívky, spoustu polívek, tyjo. Tak. Co to je barák? Co to sakra je? Já teďka nevím, jak tady se odsud dostat. Jo, už vím, já už jsem tady nahoře. To je normálně moje fortreska. No je, no. Já jsem se spawnul právě přímo v ní, tyjo, takže jsme tady výš. Jdeme na to dál. Můžu jít na to. Jo. Že co? Můžeš otevřít lucky block. Jo. Tak pojď na to. Já tak. Nebo ty? Já už jsem otevíral tady, teďka svůj. No. Tak to jde na to. Silverfishky a noc. A mám poušny, blindness a slowness. Oh. No. Tak to je zabít. Jo. Už jsem zabil. Ne, ještě jedna, aha, dobrý. Tak. Já nic nevidím. Nic nevidíš? Jak dlouho ještě nic neuvidíš toho? Ještě 10 vteřin. 10 vteřin? Se najíst těch brambor, co jsi mi dal, aspoň se k něčemu hodí. Jo. Tady bylo asi nic, já jsem teďka rozbil lucky block a nic tady nevidím, takže zajímavé. Ale upřímně si myslím, že tě porazím v 1v. No, uvidíme. Ten celkem zvědavý na to, jak to půjde. No. O, lama. O, máš tady lomu. Tak dík, no. Au, počkat, co je tady? Ne, tam je nějaký pressure plate, mám na to stoupat nebo ne? Já mám strach, že se něco odpálí. Počkat. Obětuji. Rachejtle, let's go. Tak to nebylo zase tak špatné. Čekal se to horší, tak jo, pojď na to. Počkat, já si vyjázím nějaké věci, protože už tady mám zase binec. Jo, já taky, no, mám toho hodně. Počkat! Jo. No, myslím si, že to bude fungovat podobně, jako že tady zase spadne něco. Ale asi tak, ne. Tak, co tu máš? Hodiny? Prostě obyčejné hodiny. Creepsy! A zase jsme umřeli. No jo, no. Se nemůžeš dostat nahoru? Ne. No, rád bych ti pomohl, ale dám krumpáč. Chci použít moje TNTčka. Hmm. Já vystavil, takže už já nebudu moc použít při boji proti tobě. No, to je dobře. Ještě že tak. Tak jdu tady. No. A teď otevírám. Jo. Teďka otevři si ty dva a i ten druhý. Enchanting table. Hmm. Oh. A nějaká co farma to tady. Co to sakra? Oni tady jsou ve vězení. Co to je tady za Mordor? No nevím, já nemám žádné tady bloky každopádně. Já tady mám nějaké emeraldy, tak já jdu něco vyobchodovat s těma pánama tady. No, dobrý nápad. Ale jestli tady budou mít něco zajímavého vůbec, protože o tom docela pochybuju. Tak ten mají tady dobré, železnou helmu, ale chybí mi jeden emerald. Tak můžeme jít na další. Jo, jdeme asi nahoru. Já jsem si tady vytěžil nějaké bloky, takže abych se mohl tady vystavět. Taky mám nějaké bloky, tak počkej, hned. Ne! Se spadl. A to se docela blbě vystavuje, když jsem taky zrychlený. Tak jo, každopádně tady další lucky block. Ne! Ne. Dobrý, já jsem se o tam tady dostal. Já ještě mi to pomohlo, protože jsem vyplavil jak po vodě, že jo. Tak jo. Tak jo, tenhle. OK. Zase hero villager. Nice. A tady ten další lucky block. Oh, baby Steve. Hustý. Ale on má nějaký armor pro mě. Jo?
Oh, let's go, ty už si taky celkem... hlavu, jako máš ty. Nice. Máš Steve'a? Jak? No, můžeš si tady natěžit další lucky block asi. Proč? Oh, jenom psíci, psíci. Oh, hustý. Mám taky dragonek. Tak já se ho tady, postavím. Tak jo. Ne. Kde to je? No, nad náma. Počkat. Půl srdíčka? Ano. Já jsem mám spadl teďka, ale dobrý. Ale mám strašně málo, to je pravda. Pomáhají nám golemové, moji golemové. On skáče tak strašně vysoko, jo. Nice, pěkně, a jenom golemové odvádí svoji práci. Když tak se asi dostat nějak nahoru, jestli to půjde. Já jsem jenom půl srdíčka, fakt to nešlo už. Kaž, tak. Jo. Dali nahoru. Takže nás to moji psi ochránili. Mhm. Je pravda. Tak. Máš si to jak dostat? Ty NTčka používáš? Jo, chcej nám zapalovač. Okay. Tak teď jdu na to. No, vajíčko, co tam měl? Vajíčko? No, oh, pěkně, to ale úplně obyčejné vajíčko, že jo? No, kouknu se, jestli náhodou není s něčím speciálním. Počkat, dostal jsem další 4 lávové lucky bloky. Wow. Tak to je docela zajímavé. Dostal se další lucky bloky. Ne! Tak jo, jsem zpátky konečně a je to ještě nějaké nebezpečí? Asi úplně ne, že? Myslím, že ne, už jsem dole, no. Tak jo, já zkusím ještě tady vytěžit další lucky bloky, já snad to nebude chyba. Tak jo. Dobrý, vypadá to, že můžeme jít asi bojovat, jestli ty už se nechci otevírat tady tyhle. Jo, otevřu si je. Kaž, ještě tady mám poslední. A mám tady jenom malůvky nějaké. Až tak, lamy? Lucky lama. Laureta. Já se tady mám jak dostat odsud, tyjo. No, to se mám ten špatný efekt. Hej, já se tady uvězdělý doslova těžce. Ne, jsem tady nechtěl lamu, Plně to. Dobrý. Jo, v pohodě. Tak jo. Dobrý, já teďka mám špatné efekty na sobě. Yes, tady nahoře máme ještě čestku, já jsem tam měl 2 zlaté jablka. Taky. Tak jo. No a máme tady crafting table. Takže já si asi něco vycraftím ještě. Jo, helmu. Tak, ať mám asi nějaké brnění a jo, určitě si udělám ještě chest plate. A kde jsi tolik vzal tolik věcí? Já nemám nic vůbec. Tak to bude zajímavé, no. Ale nezískal jsme ty šípy, takže nemůžu po tobě střílet, to je docela škoda, jo. Tak jo, takže sázíš na sebe, jo, že vyhraješ ty. No, přímě teďka po tomhle ani moc nevím. Tak se zvědavý celkem, jo. Mám tady připravené nějaké tajné zbraně na tebe. Tajné zbraně, mám se bát. No, měl bys. Jo, tak... Já se tady uspořádám. Tak uvidíme, no. S čím jsi tady přišel. Tak jo. No nic, už jsi připravený? Kat, už to bude za chvilku. A mě zajímalo, co jsi tam nově připravil. Tak, myslím si, že jsem připravený. OK, tak můžeme začít asi. Můžeme vyrazit do boje. Jo, 3, 2, 1, teď. Počkej, dám si tady na tebe. Nové věci. Ukaž, co jsi zdal. Ne! Ha! Ty jsi to nějak netrefil. Já se strašně rychle pohybuju. To vůbec nejde zabít. Yes! Yes! To nejde. Tak tohle je insane. Ne. Já teďka hořím. Parka se tě parkrát trefil. Zkusím tě tady vyprutovat. Yes! Udal jsem, bohužel. Let's go. Já, sakryš, no. Moc vyrovnaný to nebylo teda. No jako nebylo ani no. Snad tě teda porazím v nějaké příští challenge. Jo, to se celkem zvědavý no. Uvidíme. Tak jo, my doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte se nechat odběr, like a zvoneček, pokud ještě nemáte. No uvidíme se u nějakého dalšího videa, zatím čau. Čau.